Je dobrý ten palec kají. To si dává štědrovečerní večeři paleček ještě jako zákusek. No ten je nejlepší, vej. Co ještě dělá? Tam oba narveš, neboj. Ne, to je... Tadle je lepší. Pravej, zdá se. Co, oba? Můjme oba, jo. Ty jsi tam narvala oba, jo? Prožíte, jo. Má tam oba, hele, ty. No to jí tam rveš ty, tam to si tam narvala samou. Tadle je lepší, no, to víš, že jo. Já ti dám punčo chajdu a to už nepůjde tak žužno. Říkáš, že to jako dezert. Tak jdem. Jdem spát, prdělka. Schovej to ti, ambářko. Schovej to. Dobrý už. Teď co, po tobu. Už vykáno. Jo. No to čak je obrouš, no. Tak je kdy? Ne, ježišmarja. No právě.